TV. Tak ahoj, my vás zdravíme, tady tím pohledem teda dneska, protože dneska já mám narozeniny přímo. A představte si, že na moje narozeniny k nám přišlo tady to kotě, je to teda prý kocour. A odmítá od nás odejít, je tady v garáži u táty. Přišlo hladový, unavený, tak jsme mu dali najíst. Tady sousedka nám přinesla ještě granule a nějaký kapsičky. Nějaký granulky, nějaký kapsičky. Byla tak hodná, že nám přinesla i takovýhle krásný pelíšek, který nepotřebuje její kočička nebo ho nevyužívá. My jsme samozřejmě dali tady na naše stránky obce, jestli to něčí není, to kotě nebo kocour, nikdo se neozval. A Zuzanka hned nadšená, samozřejmě, že to bude Mikeš, a že si ho necháme, no. Tak ale bude bydlet v garáži, koupíme mu, jedeme do Zverimexu, koupíme mu kočkolit, koupíme mu něco na odblešení, protože jsme zjistili, že má blechy, chudák. A hold bude v garáži, no, bydlet. Táta je nadšenej. Táto, jak jsi nadšenej z Mikeše? Táto tady pracuje v garáži, je špinavej. Je špinavej, pracuje v garáži a najednou kočka za zádama. No, ale jako domů ji nechceme, protože za prvý jako Norinka s Žimíčkem by to nedali. A za druhý já jsem úplně extrémně alergická na kočičí chlupy. Když jsi nás také našel ještě na moje narozeniny, to znamení. No. Jako je to znamení, tak uznávám, ale... Tak jako my jedeme do Zverimexu se Zuzánkou a jdeme teda Mikešovi něco pokoupit a my budeme mít za chvilku takový zvířecí tady útulek normálně. Tak jedeme na to, no. Jedeme do Zverimexu. Tak Zuzanko, co musíme všechno koupit? Kočkoly, nějaký jídlo, ne? No, nějaký jídlo, kapsičky. Máme dvě kapsičky, máme. No. A pak máme ještě granule nějaký, ale máme jenom nějaký granule. To nám dala teta, viď? No, takže pak koupíme ještě kočičí granule a nějaký hračky. Nějakou mlsku, hračku. A pak ještě takový prášek proti blechám. No, blechy má, no, aby na nás neskočili, už se drbeš. Tak jdeme do Super Zoo, viď, Suzy? My vždycky chodíme do Super Zoo. Jo. Nebo často. Tak jdeme. Ale lepší jsou podle mě tady ty, jako na ty další. Hele, tak jen tohle? No, co si myslím, že jo, dobře. Hele, tady mají taky, ale Zuzanko, tady ty jsou možná i lepší, hele, takový ty, a nebo tady to mají rádi, oni mají rádi prostě, kde peří a hejbe se to, když na těch tyčkách, to je jako dobrý, no, nebo tady ten balónek na tom, ale já si myslím, že oni mají rádi tady ty peříčka, no, tady ty dvě. Dobře, tak jo. Tady je toto. No, tady je pro kočky. No, tak můžeme mističku. Tak jo. Tak mi jde do košíku, no. A nějaký konzervy jste musel jít? No, tady jídlo nějaký, ale to i to, koukaj. To potom dostaneš od Ježíška něco, nebo takhle, vej? Tady ty zase kapsičky nějaký. To jsou tam, já jsem dostal. Asi tady ty by mu chutnalo. To je jedno, nějaký můžeš i tady, jako zase jiný potom, víš? Různý ho můžeš zjít. Čucha melos. Je, nazdar. Zase jsme skončili u zvířátek, Zuzi, veď? Jo. Tak jsme mu chtěli dát tabletku, jsme mu chtěli dát proti těm blechám, ale říkali, že ne, že se to musí jenom na veterině, tak jsme koupili tu kapičku zatím, no. Kočky, fretky, no, nějakou kombo nám dali, že lepší, že to zabíjí i ty nějaký zárodky, no. Úplně něco pejskům, tady máme kočkolit a táta nechtěl do garáže ten záchod, takže jsme zatím koupili takhle jenom tu misku, vidíme jak dál, viď, Zuzi? Mhm. Dáme roušky a jedeme za Mikešem. Tady to máme pro pejsky přece, Zuzi, a zabírá to dobře. Říkali, že my nevíme totiž, jak je starý ten kocour. Ale říkali, že od kila, se to snad má dát celý ta kapička. No, tak to má ještě. No, a to by mělo snad zabrat hnedka, no. Zuzanka už se s ním chce mazlit, tak musí je odblešenej. Ať nejmáme Zuzi blechy ještě doma. On je dneska tak unavený. On si bude hrát, až se prospí, Zuzi, asi. Takovouhle hezkou misičku Zuzanka vybrala, ta je hezká, fakt.
Nebudu tam ty granulky, ale kapsičku mu dávat nebudem, že já už jsem mu dala psí nějakou, jako zatím jsme to a táta mu dá tu, na ten krk, tu kapičku. Je mu to je příjemný. Asi jo, a hlavně ty blechy utečou od něj. Čimičku, ty koukáš, jestli nemá Mikeš něco lepšího, vi? Ještě si to tam polizuje. Koukaj, jak tady jsou všichni tři úplně v klidu. Seznamovačka, no. Hele, úplně v klídečku, vůbec jim to nevadí. No co ty, to by se to nelíbí. To by se to nelíbí. Tak Zuzi, Zuzanka je nemocná, opět, byla týden ve škole. Takže mám na sebe ještě pyžamo. Podívejte se ten odřenej, no, zase smrká, kašle, prostě já se z toho zblázním, týden. A pořád na sebe mám noční košile a beru si maminky bačkovi. Jak byly zarouškovaný, tak prostě asi teď ty bacily prostě lítaj, no, tady je Glorinka. No a Zuzi, jdeme se podívat na škrabadlo, jo. Mikeš už tam má to já škrabadlo. Já jsem to ještě neviděla. Tak pojď, ale bundu, je tam zima. Tak jdem se podívat. Jako myslím, že dobrý, no. Dneska prší, trošku dneska prší. No. Je. No tam v garáži. No tady, hele, má tam takovou myšku na hraní. Má tady vlastně ten kočkolit, tady má takhle ještě deku na židli. Tady má škrabadlo Mikeš a tady má jídlo, no. Zuzanka mu sem chodí dávat. Já myslím, že tady se bude mít dobře. A šel i do tady toho? No, jako koukal tam, ale ještě si myslím, že tam nebyl. A on by tam mohl spát, že jo, dole. Má takový pelíšek tam, no. Já ho vemu. No, to nebude teď asi chtít. Zkusí do toho. Jo, ale. No zkus, on si na to přijde sám, Zuzi, víš. Ale on má to křeslo, on je zvyklý na to křeslo tady, co jsme mu dali tu deku. A zatím je na křesle, no. Tady je Jimmík. Pojďte na něj, jo. Krásné ráno. Už tady čeká takhle u dveří a chtěl by k nám domů. To ne, Mikeš. Za prvý jsou tam pejsci. A za druhý, ty bydlíš v garáži. Ty bydlíš v garáži, kámo. No. Nekňourej, ty nemůžeš jít dovnitř. No ale už si tady normálně ustlal, normálně na židli, že jo. A už tady zjistil, že jsme na druhé straně a chtěl by dovnitř. Ne, ty bydlíš v garáži. Jemu to v té garáži vůbec nevadí, protože tam táta je tam každý den, takže vůbec to nevadí. No, není tam sám. Má tam škrabadlo, pelíšek, jídlo, všechno. Mikeš. No, akorát tam tady houká siréna. 12 hodin. Psi tady vyjou, hele, jak vyjou psi. Tak mu přines ty hračky. Tak už nese hračku. Mikešovi, myšku. On si teď zase bude chvilku hrát, ať nespadne. A pak zase bude chrnět, Zuzi. Od rána už snět dneska dvě kapsičky, vej, Zuzanko. Jo. Pěkně hladovej. No já myslím, že u nás bude za chvilku vypasenej teda. No, a tátovi tam furt skáče na záda. Do auta mu skáče, dneska prej i přivezli balík, tak hnedka skočil Zuzi do toho auta, do té dodávky. No jako hrozně rychle si tady zvyknul teda. A vůbec jako nechodí, nevzdaluje se od nás. Chodí tady jenom na pole. A zase zpátky. Vyčůra. No a zase zpátky, jako ten vůbec jako se tady odsaď nehne. Už prostě tady tomu šéfuje, víš, Zuzi. Nekoukej se na tady to. No. Hraj si s tou myší, ty. To pěkně rozkoukal, vej, Zuzi. Ježi, přišel takový smutnej, ospalej, hladovej. No teď už mu otrnulo, no. No, koukej, táto, jak si tady zvyknul už. Nážená. Číhá už tady na Jimmy tady na něj kouká, on na něj sičí i přes sklo, na něj sičí na Jimmyka. Sičíš, jo? No. Ty potvoro jedna. Už si myslí, že tady velí, no. No, on si to celý partě. On si myslí, že tady už velí celý partě, takový kocouři jsou. Nezmíte se jí bát, musíte jim ukázat, kdo je tady pán.
Jo, tak Jimmy, ten je takový to. A Jimmy přijde na pohyk, když se mě říká. No a Glora, ta si ho nevšímá. Tady od něj pryč a nevšímá si ho. Vidíš ty zoubky, mám dva. Tady. No on má ještě mléčný zuby, no. No ale on na ní nemá narostlý, přestaň. No, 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 tak to nějaký už mu možná vypadaly, no. My mu Zuzanko ještě pořídíme boudu venkovní, kdyby náhodou třeba se nám jako nevrátil na noc nebo to, tak táta mu chce jako udělat nějakou zateplenou takovou venkovní boudu. Tak to vám určitě natočíme pak taky nějaký vlog. Táta bude vyrábět boudu pro Mikeše. Já myslím, že se zase u nás bude mít dobře tady ten klub jeden. Garážovej. Takže se teď můžete se mnou jít podívat, kde se ten mikšák uvelebil. On si ustlal tady na terase. Tady chrní. Keši. Je ti tady dobře, viď? Takže Mikešovi se tady evidentně líbí. A my se s váma loučíme a těšte se třeba na nějaký další vlog, třeba s Mikešem, anebo jak mu budeme dělat tu boudičku. A dneska svítí trošku sluníčko, on se tady vyhřejvá. Tak se mějte hezky a zase příště. Ahoj!